Čus, chystám se na kolo, což teda není nic neobvyklého, ale na Silvestra jsem měl takovej nepříjemný pád. Odnesli to prsty na ruce, šlachy na malíčku jsou trošku podrážděný, ale myslím si, že to půjde. Malíček se nechce narovnávat, tak tady mám pomocníka. Ruka ready, jdeme na to. Jedu tady jenom kousek, jak se říká, kolem komína a uvidíme, jak to prsty budou zvládat. První trailík. Tady je taková šlapavá rovina. Jenom pijánko. My jsme se moc nezakyselili. Oh, ten nejnáročnější úsek. Skalka. Tady už by to mělo být v pohodě. Klouže to teda. Cs. Včera jak pršelo, tak je to teda dost uklouzený. Musím opatrně, abych někde znova nelehnul. Musím přehoupnout přes kopeček a pokračuju dál na další trailík. Ještě pár metrů a už dojíždím na další trail, ale tady ta strana kopce vypadá, že je hodně podmáčená. Budu muset jít dost opatrně asi. Tak jo, další trailík. Tenhle je tady na začátku zrádnej, tady je taková skalka. Dobrý. Pravá prudká. Kopeček. A je to tak mokrý, není. Další šlapavý úsek. Šup dolů. Poslední točka. Dobrý to bylo. Když už jsem tady na tom kopečku, tak než budu pokračovat dál, tak ještě si to střihnu přes jednu krátkou RZ-ku. Zase radši opatrně, nevíme, jak to klouže. Skalka. No, dobrý. V pohodě, tady je to fakt suchý, takže se dá jet docela rychle.
Jo, tohle bylo rychlý a celkem v pohodě. Jedeme dál. A to, že je začátek ledna, tak to počasí je taky parádní, teda aspoň tady dole kolem Prahy. Samozřejmě na horách asi to bude trošku jinak. Sápu se tady na další trailík, který tady je hodně kraťonkej, ale dost přísnej. Nejenom, že tady je nádherný výhled, ale pode mnou je skála a kolem té skály vede jeden trailík. Je sice hodně krátkej, má asi 10-15 vteřin, ale je celkem ostrej. Dokonce nám zašlo svítit, takže na to i uvidíme. Tady to je první pasáž. Do prudka, další schod. Další, op. To je jaková vracečka. Tady ta zrádná pasážička. A ještě jedna skalka. A jsme dole. Kolo. Jak mířím na poslední trailík dne, který mě hodně baví, je to takový tobogán, ale nevím, jak tam bude mokro, no, jestli tam nebude nasmrkáno. Se pomalinku blížíme k trailíku a tady teda to pole nahoře je hodně podmáčený, no, tak snad to nesteklo až úplně dolů. Zatím to vypadá dobře, že to snad bude i suchý. Jo, je to v pohodě. Klopenky taky v klidu. Wow. Tady trošku, ale jinak paráda, paráda. Poslední točka. Tohle je taky moc pěkný, je to sice krátký, ale ty tobogány jsou hodně dobrý. To byl pro dnešek poslední trail. Už ten malíček víc trápit nebudu. Myslím si, že to bylo akorát a vypadá to, že to bude v pohodě. Ještě, že existuje duct tape, protože duct tapem to spraví úplně všechno. Jestli to klapne, tak v příštích pár dnech se chystám jezdit a trénovat do Itálie. Určitě něco natočím, takže si to nenech ujít a dej odběr a like. Čus!